Dobrý den, dovolte mi zahájit dnešní vyžádanou přednášku, která nám otevírá vyžádané přednášky v letním semestru. Můžu vám s radostí představit naši dnešní přednášející, paní Petru Nolíčkovou, která byla vyhlášena nejlepší rekrutérkou, vyslovila jsem to správně, to je taky jazykolam, roku 2019. Pracuje pro Alzu a dneska nám prozradí, jak to udělala, že ji vyhlásili, že ji tak ocenili. Vystudovala psychologii, možná to je jeden z těch faktorů jejího úspěchu, že není úplně zavrtaná v tom světě HRu od začátku. A já jí asi předám slovo, ona nám to všechno už řekne sama. Děkuju za uvítání. Asi první věc, já mám prezentaci o kandidátovi zdarma. Nevím, jestli o tom někdo z vás slyšel nebo neslyšel. Když tak ruku nahoru, jestli někdo víte, co kandidát zdarma je? Dobrý, tak to mám něco, kde vás poučím, tamhle Radim vidím, že jo. Tam jsem chtěla i navázat. Já moc děkuju Radimovi, že mě sem pozval, protože my jsme se potkali v listopadu, ještě teda před tím vyhlášením, jako že jsem nejlepší a tak. Ale potkali jsme se v rámci PR summitu, což nebyla HRová konference, byla to konference pro PRisty, takže ty lidi, kteří říkají, jak to ve firmách vypadá, občas to vohnou tak, aby si svět myslel něco jiného, než je realita a zároveň zakrývají takový ty krizové situace, kde já jsem měla úplně totožnou přednášku a já jsem vám k tomu přidala něco víc o Alze. A potom tam bude dost prostoru na vaše dotazy, takže pak jsem otevřená vlastně skoro všem dotazem. Když nebudu vědět, tak vám neodpovím, ale myslím si, že asi jo. Já si vezmu projektor. Ještě možná, no, já mám hodně o Alze, málo o sobě. Jinak pracuji v Alze poslední 4 roky, začala jsem tam na oddělení HR, což vůbec nebylo něco, co jsem toužila kdy dělat. Chtěla jsem dělat adiktologii, být psychologem a pomáhat lidem, aby si schopili ze svých životů a posunuli se někam dál. To jsem záhy zjistila, že asi není můj dream job. A potom, co jsem začala pracovat v marketingu, jsem zjistila, že marketing je fajn, ale úplně samotný mě nebaví, že mi chybí ta psychologie, kterou jsem studovala, tak jsem si našla stáž, která byla v Alze a tam jsem teda myslela, že budu 3 měsíce, pak půjdu někam pryč, tak jsem tam 4 roky, ještě se nikam nechystám. A moje pozice je teďka HR business partner, to znamená, že kromě náboru po případě nějakých přednáškách řeším režijní náklady, personální náklady, člověk je víc v Excelu než na pohovorech a rozhodně to není o tom, že chodím někam na pohovory, piju tam kafe a mám nohy nahoře, takhle to u nás nefunguje, to já vám ukážu ještě na číslech. A mám pod sebou teďka 2 lidi a Nikča je tady se mnou. Ona nemá vždycky ráda, když jí řeknu, že je někde se mnou a jí to vždycky udělám na schvál. Takže doufám, že se na mě nebude zlobit. Tak, a znáte všichni Alzu? Kdo ne? Dobře, tak se radši nikdo nepřihlásí, já věřím, že jo. A většina z vás zná Alzu asi takhle, tohle teda není olomoucká pobočka, tohle je pražská, tohle je náš největší showroom, který má asi 2000 metrů čtvereční, s tím, že tam máme největší návaly i co se týče sezony. Tam se zhruba za jeden den v sezóně, což znamená před Vánoci, protočí asi 13 000 lidí. Tak vemte si, že by k vám ty lidi chodí na návštěvu. To je poměrně dost návštěv za jeden den. Dál to může vypadat takhle, tohle jsou naše reklamace v Praze, po případě tohle je fronta na iPhony, takže i takhle to občas u nás vypadá. To je taková ta odvrácená strana toho, kam ty lidi vidějí, co většinou vidíte i vy, když se jdete k nám vyzvednout balíček, po případě, když jedete kolem. U nás to vypadá i takhle. Tohle je naše centrála v Praze. Tam je nás zhruba 600. Já když jsem nastupovala, tak nás na centrále bylo 300 a přišlo mi to, že nás tam jako fakt hodně. Teďka nás je tam daleko víc. Pořád se známe, pořád si tykáme, pořád se tam potkáváme na té kavárně a zároveň se teďka budeme stěhovat i do dalších pater, protože do tohohle už se nevejdem. Pak to vypadá u nás klidně takhle. Tam vidíte. To asi radši nebudu zkoušet. Já občas mám technické problémy, takže kdybyste něco viděli, že nefunguje, nebo najednou mi to tam přeplo někam úplně jinam, tak to je mnou, to není prezentací. A takhle to u nás vypadá z jiné strany, máme tam živý stromy a tak dál. A zároveň to u nás vypadá i takhle, což je naše solná jeskyně. A tam popravdě říkám, že za 4 roky jsem tam byla asi 2x, a to když jsem byla naštvaná a potřebovala jsem si ji tam uklidnit. A to není místo, kam normálně běžně asi chodíme v pracovní době, to je takový místo, kde už si potřebujete odpočinout, než bychom tam takhle v kroužku seděli a povídali jsme si, jak se máme. Když tak tam to není vidět, ale máme tam i rybičky.
a takhle si tam žijem. Ono to vypadá poměrně idylicky, ale když se kouknem na, jo, to asi znáte všichni Alzáka. Je někdo, kdo ho neviděl v reklamě nebo vůbec neví, co tato postavička je? Super, tak to jste mu dělali radost. A já si myslím, že Alzáka každý ráno potkal, po případě, když se zapnete televizi, tak během první hodiny ho vidíte minimálně dvakrát a většinou je tam Black Friday. Tak. Jak to Alza vypadá v číslech? Nejsme už úplně nejmenší firma, je nás zhruba 2000, v sezóně je nás klidně 3000, protože nám přibude poměrně dost lidí do skladu, na logistiku, na call centrum a zároveň se zvětšují se i ty kancelářská místa, protože když bychom se podívali na nárůst nějakých aktivit v rámci roku, tak v sezóně je toho nejvíc. A když říkám sezóna, tak myslím září až leden. Takže 8 měsíců se tak jako chystáme na ty 4, kde pak jsme v takovém velmi rozjetém vlaku a nikdo z něho nevyskakuje, protože by to asi nepřežil, když to řeknu obrazně. Tak. Tohle je počet e-shopů, který v České republice existují. Když si tak prolítnete hlavou, kolik e-shopů si pamatujete, tak tam budou asi ty největší. Česká republika je země s největším počtem e-shopů v Evropě teda. Tohle je náš obrat. Já jsem tam dala ty nuly, abyste to viděli s nulama. Je to nějakých 29 miliard 300 tisíc. Příští rok počítáme nárůst plus 20%, takže nějakých 35 miliard a průměrně ročně rosteme o těch 17% až do nějakých 21%. Alza není jenom v Česku, je na Slovensku, v Maďarsku, v Rakousku a další země rostou o něco rychleji než ta Česká republika. Ono, když se kouknete na to, jaký ten obrat je, tak když rosteme o 17%, tak ono to znamená o docela dost peněz v absolutní hodnotě. Jinak celá česká e-commerce je velká nějakých 155 miliard a roste o 14%. Pokud máte rádi čísla, tak jste z toho pochopili, že poměrně velkou část toho tvoří Alza, takže ten market share je velký. S tím souvisí i to, že nám se hlásí poměrně dost kandidátů. A zároveň, že rosteme rychleji než ostatní na trhu, což pro nás je samozřejmě dobrý. Takhle vypadá náš obrat. A tady jsme začínali, asi vidět. S tím, že typnul by si někdo, od jakého roku máme Alzáka? Ono to podle toho asi nebude úplně poznat. Nějaký tip? Já vám to prozradím, když tak asi pak můžete vaškrtnout hlavě, jako že jste si to mysleli správně. Je to v roce 2008. Od roku 2008 na vás křičí Alzák z televize, z rádia a vydáte ho na vizuálech. A samozřejmě ten další rok počítáme s nějakýma 35 miliardama. Tak, takhle to u nás vypadá v číslech. Je tam nějaké porovnání let? S tím, že když se podíváte na počet objednávek, který musíme vyřídit, tak jich není úplně málo. Je to přes 10 milionů, nebo skoro 11 milionů. Když bychom se podívali na počet odbavených zákaznických dotazů, tak my jsme to počítali po cestě sem, kolik e-mailů byste denně museli odpovědět, abyste zvládli odepsat všem 705 tisícům lidí, kteří vám píší. Je to zhruba 2000 e-mailů za den. Představte si, že píšete někomu 2000 zpráv. A ještě vám ty lidi píšou teda opakovaně, ne většinou, a jeden dotaz někoho občas neuspokojí. Když bychom se podívali na hovory, tak to zhruba dělá 26 dní v kuse. Takže vlastně si z měsíce s někým v kuse povídáte na telefonu a řešíte to, jestli mu dorazil balíček, jestli byl někdo spokojený, jestli reklamace je v pohodě a tak dál. A tohle to jsou teda čísla za celou firmu. A ještě jednu věc, kterou bych vypíchla, je počet návštěv přes mobil. My jsme se stali mobile first, to znamená, že většinu přístupu na e-shop a zároveň i podstatnou část vstupu na kariérní stránky nám tvoří lidi, kteří přichází z mobilu, což je nějaký jako plán na další roky, více soustředit na to, aby to bylo všechno responsivní a tak dál. A samozřejmě asi jste viděli kontext celé firmy. Já teďka ukážu čísla, které jsou na HR a podotýkám, že my nabíráme docela dost a ta čísla jsou úplně jiná, než mají v ostatní firmy. Tak než půjdem na čísla, tak jsem si tam dovolila dát fotku nás. Já jsem tady, vypadám teda už trošku jinak. A už nemám brýle a tak dál. Tohle je náš tým na HRu. Tam je Marek Premus. Marek Premus je náš HR ředitel, který nás poslední 3 roky vede k tomu, abychom byli nejlepší HR v Česku, tak doufám, že se mu to daří. A zároveň tohle je celý tým, kde každý máme na starosti nějakou část firmy.
jako business partner zastřešujeme veškeré služby, které pro to oddělení děláme. Ať už je to, že hledáme lidi, to je taková ta část, kde se s námi setkáte. Řešíme rozvojový plány, řešíme veškeré vzdělávání. A potom je ta druhá část, kterou většina lidí pak nevidí, a to jsou režijní, personální náklady. Vůbec za kolik ty lidi nabíráme, kolik nás stojí vzdělávání a tak dál. A to jsou takové ty hezké věci. Ono nábor není jenom, jsou ty hezké věci, že si povídáte s lidmi, taky spoustu lidí zamítnete a řešíte spoustu věcí, že třeba někdo nefunguje, nastavou se akční plány a zároveň s tím se třeba pojí to, že občas někdo prostě odejde z té firmy. Takže i nějaký jako výstupní dotazník, popřípadně nějaký další jako outplacement. Na HRu takhle vypadá, že je nás pár, nás je dohromady skoro 50. Jo, já jsem tam nedávala další organizační strukturu, aby se mě to tam nevešlo. Největší týmy jsou na logistice, na prodejní síti. Já jsem to už zmínila, my neřešíme jenom nábor, tohle jsou nějaké čtyři základní věci, které u nás na HR najdete. Každý z těch business partnerů je silnější v nějaké oblasti. Já se upřímně přiznám, že třeba takový ty papíry, které se skrývají pod compensation and benefit, zákonník práce, třeba nejsou to, kde já si myslím, že jsem jako z toho týmu nejlepší. Vůbec ne. A zároveň i na úvodu bylo zmíněno, že jsem sice vyhrála rekrutera roku. Já si myslím, že je to hodně o tom, že člověk dělá věci, které jsou vidět pro tu komunitu, takže já mám na starosti třeba jako PR za HR nějaký employer branding, to je možná i důvod, proč tady teďka mluvím já, ne někdo z těch kolegů, kteří tam byli na fotce. Když bych to vzala, tak letmo, learning and development, jsou rozvojový plány vůbec, jak se to oddělení vzdělává, jak se rozvíjí manažeři, jak se pracuje s lidmi, o kterých víme, že bychom ve firmě dlouhodobě chtěli udržet, po případě nějaké talentové programy. Marťa třeba řeší trainee programy, vůbec posun lidí po škole, zkrácený úvazky a pak ten přesun na nějaké vyšší pozice. Performance management znamená odměňování, za co lidi berou své peníze, když bych to řekla laicky. Zároveň i to, když někdo funguje dobře, jestli by se neměl povýšit, popřípadě, když někdo nefunguje, co budeme dělat, aby se to zlepšilo, popřípadě, jaký jsou ty další kroky. Pak jsou ty compensation benefity. Benefity jsou asi jasný, dovolená, stravenky, home office a tak dále. To většina z vás, pokud hledá brigádu, tak to najde v té sekci dole, nápis benefity a pak nějaké odrážky. A samozřejmě compensation jsou veškeré jako pracovně právní dokumenty, a tomu říkám papíry. Jo. A pak je samozřejmě recruitment a to je nábor. Ale není to jenom o tom, že už jdete s tím člověkem si popovídat, a je to o tom napsat si inzerát, říct si, kde budu inzerovat, vědět, jak budou vypadat jednotlivá výběrová kola, jestli to bude test, jestli to bude pohovor, kdy tam přijde hiring manažer, kdo toho člověka nakonec schválí a kolik peněz mu pak pošleme v nabídkovém dopise, ke komu nastupuje a tak dál. Zároveň tam může spadat i ta část onboardingu, takový to, když nastoupíte, kdo se o vás stará, jestli jdete na nástupní dny, nebo jestli už jdete rovnou pracovat. Ono se to pak různí. A já jsem tady pak zmínila ten employer branding, já mám na starosti sociální sítě za Alazu. Jedna z nich je Facebook, druhá z nich je LinkedIn a zároveň na LinkedInu jsem poměrně dost aktivní a kooperuju s PRkem, takže máme i nějakou část, která se pojí jako HR, PR, to můžou být různý výstupy, konference, přednášky, spolupráce s vysokými školami. Kromě teda toho, že dneska mluvím tady, tak kolegové přednáší na Vysoké škole ekonomické online marketing a ještě e-commerce, vůbec jak funguje jako tak velký e-shop, co děláme, jaký jsou jeho složky. Tak jsem zjistila, že pít s projektorem asi ne to. Nestíhám. Tak. Já jsem slíbila nějaký čísla. Tohle je počet lidí, který se nám za minulý rok přihlásilo. Což když se kouknete, že nás na HRu 50 a ne všichni nabíráme, tak bych řekla, že se úplně nenudíme. A s mým týmem jsme za minulý rok zpracovali zhruba 3,500 kandidátů, kteří se nám přihlásili na marketing, popřípadě na B2B, což je sales. A to jsou lidi, kterým odpovíte minimálně jednou. Většině lidí odpovíte víckrát, ať už je to, že jim pošlete úkol, nebo že se s nima potkáte. A já, když jsem to počítala, tak za rok 2018 jsem viděla 900 lidí. Prostě přišli, napsali si test, nebo jsme měli pohovor, což je poměrně dost lidí, kteří se vám protočí pod rukama. Ne všechny naberem. Ty lidi, kteří k nám nastoupí, vyloženě, že akceptují nabídku, je zhruba 2,5% z toho celkového množství.
Jestli někdo dobrý v matematice, tak asi ví, kolik těch lidí nakonec naberem. A podotýkám, že většinu lidí nabíráme na sezonu. To znamená od ledna od září do ledna. A já nevím, jestli z vás někdo hledal brigádu práce. Asi víte, že to není úplně jako nejpříjemnější činnost, že byste si řekli super, tak dneska si najdu práci, zítra se mi vozvu a pozítří nastupu. Takhle to úplně nefunguje. A většinou je to o tom, že pošlete 50 životopisů. Do 2 týdnů se vám občas někdo ozve a většina lidí s tím, že nesplňujete podmínky, protože nemáte praxi a chtějí praxi na juniorní pozici. Já jsem se s tím teda setkala poměrně dost, nebo dostkrát. A zároveň je to o tom, když už pak člověk někam jde a nedej bože, že je to první pohovor, tak vůbec nevíte, co čekat. Já jsem šla do Asie, přišla jsem na pohovor o den pozdě. To bylo super. A zároveň jsem přišla jako overdress, vyrožená formálně, protože jsem nevěděla, jak ta firma vypadá uvnitř, že se tam lidi tykají, že tam můžete chodit v teplákách nebo bosy. A což může zase způsobit to, že na tom pohovoru pak nejste úplně takový, jako jste si přáli, že budete v klidu, máte to nacvičený, jste připravený a může vás to rozhodit. A pro spoustu lidí, kteří u nás na pohovoru byli, i když to nebyla juniorní pozice, už jako zkušenější kandidáti, a tak to rozhodně znamená stres. Spousta lidí není v jednom výběrovém řízení, ale jsou ve více. Většina lidí prostě, když jsou ve fázi jako vyloženě hledám, posílám životopisy, tak stihnou absolvovat třeba 4-5 pohovorů za týden. Což, a když se to představíte, tak je to jako když máte zkouškový, jdete tam připravený, pak se vás občas zeptá na něco, co nevíte, vás to rozhodí a pak třeba nemáte tak dobrý pocit. Mě pak napadlo založit kandidáta zdarma, což je někdo, kdo se nám přihlásil. Mně přišel dobrý, potkali jsme se na výběrovém řízení, ale nějakým způsobem nebo z nějakých důvodů k nám nenastoupil. Jeden může být, hele, nesedí ti firemní kultura, jaká v Alze je, možná bys nezapadl do týmu, možná nejsme vůbec firma, ve kterých chceš pracovat, líbilo, nebo bylo by ti líp někde jinde, a nebo to může být, že ta pozice, kterou on by chtěl, u nás neexistuje, ani nemůže existovat, protože ta firma třeba to oddělení nemá. To může být třeba nějaký lidi z automobilového průmyslu. Prostě některé technologie nepoužíváme, oni by je chtěli využívat, což může být faktor toho, že pak nám nenastoupí. Tohle takhle teda nevypadá klasický kandidát zdarma. Já už jsem naznačila, že je to někdo, s kým jsme se potkali. Nejsou to lidi, který já jsem nikdy v životě nepotkala. Je to někdo, o kom vím, že kvalitní je. A já mám takovou zásadu, že bych se pod něho chtěla podepsat, kdyby mi z té nové firmy, kam on nastupuje, volali, hele Peťo, co bys mi o něm řekla? Tak by řekla, hele, tohle bylo dobrý na pohovoru nebo na základě testů, a tohle třeba nebylo tak dobrý a to je důvod, proč my jsme se nedohodli. Rozhodně je to někdo, kdo u nás splnil minimálně nějaký úkol, což může být nějaký online test, po případě grafikum třeba posíláme, jak zpracují bannery. Takže my víme, že člověk má ten určitý skill, který hledáme, ale třeba nesplňuje další kompetence. A jak to pak vypadá na LinkedInu? Vypadá to takhle. Máte LinkedIn někdo? Super, 1, 2, 3, 4. Doporučuji si založit. Dřív to nefunguje, ještě když odbočím, já jsem si myslela, že když si založím LinkedIn, tak už po mně nikde nebudou chtít životopis. Před 4 lety to byla taková jako vize budoucnosti, že už nemusíte mít CVčko ve Wordu nebo si někde stahovat šablonu. Momentálně ty firmy víc přistupují na to, že klidně i když zašlete online profil, že ho akceptují jako vyloženě životopis. Pak teda záleží i na firmě. Takže teďka bych se obejít vám doporučila. A zároveň LinkedIn zažívá poměrně boom. Je tam přes 1 700 000 českých uživatelů. Neříkám, že se z toho stává jako Facebook, ale je tam daleko víc lidí, než bylo. A ještě víc lidí je aktivních, takže možnost navázat tam s někým kontakt, než když se do té firmy hlásíte přes inzerát, je daleko větší. Hodně firm tam zašlo komunikovat to, co dělají, jaký jsou, koho k sobě hledají, popřípadě jaký dělají aktivity nad rámec toho, co je jejich primární biznis. Takže o té firmě tam můžete zjistit daleko víc, než třeba z toho inzerátu. Takhle to vypadá, kdybyste našli můj profil na LinkedInu, tak uvidíte, že tematicky jsem ráno jednoho kandidáta zdarma sdílela. A tohle mám takovou šablonu vytvořenou v Canvě. A takhle pak vypadá ten samotný příspěvek.
Než mi někdo nařkne z GDPR, já mám vždycky svolení od těch lidí, že je sdílet mohu. Nejlíp písemně, tím se vyhnete pak nějakým možným problémům v budoucnu. A s tím, že s těmi lidmi se nedomluvám na tom, co tam napíšu. Napíšu tam, co si myslím, že je relevantní vůči tomu, jakou práci pak můžou hledat, po případě, co já jsem zjistila o nich, v čem jsou silní. Tohle je Bára. Já jsem byla ráda, že Bára mi to dovolila jí ho sdílet. To byl úplně můj první kandidát zdarma a je to zhruba rok nazpátek. Bára se k nám přihlásila, viděli jsme ji na Assessment Centrum, což je hromadní výběrový řízení. Nejste tam teda mezi čtyřma očima. Většinou je tam víc pozorovatelů z dané firmy, hiring manažer a HR a zároveň je tam víc kandidátů. V průběhu je nějaká prezentace o sobě, pak tam jsou skupinové úkoly a nějaký úkoly, kde vyplňujete třeba nějaký test a tak dál. Na základě toho, o čem jsme se s Bárou bavili, tak nám se úplně nehodila, protože chtěla dělat kreativnější věci. Náš marketing interně není úplně jako největší kreativa, nebo nemůžete tam dělat třeba věci, které děláte v agenturách. Prostě máme Alzáka, máme nějaké brandové záležitosti a zároveň spíš fungujeme projektově a biznesově, než úplně kreativně. Báru jsem sdílela, Bára měla velký úspěch. Potom se mi začaly ozývat další lidé, že by chtěli sdílet stejně jako Bára, což jsou třeba tady Nikča a zároveň pak tady ještě Míra Spousta, což je jeden z těch lidí v té organizační struktuře. Mě poprosil, jestli bych pomohla najít práci kandidátovi, který nebyl na juniorní pozici, ale vyloženě na tý jako vyloženě seniorní. Když se na to kouknu zpětně, tak ono není úplně v HRu běžný, že by vám někdo dal kandidáta jen tak. A většina lidí se za to nechává platit, popřípadě na to využíváte personální agentury. Tohle je jeden z posledních, s tím, že tohle je kamarádka, která se vrátila z Milána, kde studuje fashion marketing a hledala jenom stáž na prázdniny. Ze stáže na prázdniny se stalo to, že s nima spolupracuje na dálku a pomáhá jim rozvíjet celou jednu novou značku, kterou jako ta firma dávala dohromady a zároveň se jim stará o sociální sítě. Tak, to je další ukázka. Ve většině případů tam píšu, kdy ten člověk může nastoupit, jestli může na full time nebo na part time, což můžou být nějaká KO kritéria pro tu danou firmu. A samozřejmě tam mám hashtag, protože podle toho to můžete i na LinkedInu filtrovat. Pak je otázka, jestli to funguje, nebo jestli to fungovalo. Jedna metrika může být to, že ten člověk tu práci našel a našel ji rychleji. Za mě ta důležitější metrika byla i to, jestli by ten člověk do toho šel znovu. Kdybych se ho zeptala znova, hele Nikčo, chceš být tam ozdílená na mém LinkedInu, že hledáš práci, možná se ti někdo ozve, jako řekla bys mi znova, že jo. Já jsem všechny ty lidi obepsala za ten minulý rok a mám tam nějaké úryvky, co říkali oni. Většina lidí mi řekla, že jo. Nebo jeden říkal, že to pak bylo náročný, protože nečekal, kolik lidí se mu začne ozývat. Takže to bylo jako pozitivní, ale zároveň negativní v tom slova smyslu, že to nebylo o tom, pojďme na první kolo nějaký test, ale už rovnou pojďme do nějakého výběrka, protože Peťa tady napsala, že tohle umíte, to už my jako nepotřebujeme zjišťovat. Tak. A tohle jsou data. My v Alze máme rádi data. A tohle je ten první příspěvek ohledně tý Báry, která sklidila přes 300 lajků, 48 komentářů a ten příspěvek vidělo více než 90 tisíc lidí podle LinkedInu, podle nějakého dosahu na LinkedInu. A s tím, že když si to představíte, tak do kolika firm byste museli poslat životopis, aby vás třeba aspoň 50 tisíc lidí vidělo. Byste ho museli mít někde přilepený na sobě a procházet se dlouho městem a zároveň by tam museli být asi nějaký zájezdy. Bára byla ten první příspěvek, ty další už měly o něco méně počtu lajků i sdílení, i toho dosahu. Ono to bylo tím, že spíš na začátek to bylo něco, co na LinkedInu nebylo, bylo to asi nečekaný. Asi jsem se strefila i do data, i do hodiny, kde jsem ten příspěvek sdílala a zároveň LinkedIn funguje tak, že pokud vám to i hned potom, co něco ozdílíte, někdo olajkuje nebo okomentuje, tak ten dosah se navyšuje. Jo, tady měli smůlu v tom, že je tolik lidí nevidělo, ale našli práci, takže za mě to fungovalo, i když ta data byla o něco horší. Tak, tohle jsou výpovědi, co mi ty lidi poslali, že si hned ozvalo 15 lidí. Já jsem mluvila o tom, že občas se vám na váš životopis ani nikdo neozve, takže to, že se vám hnedka druhý den ozve 15 lidí, kam jste ani neposlali životopis, je podle mě super.
Bylo to rychlejší, nemusela hledat žádné další nabídky, takže žádný hodiny strávení na jobsech, startup jobsech nebo na kariérních stránkách firm. A většinou šli ty lidi na pohovor i hned s manažerem. Ne přes to kolečko test, a pohovor s HRem a potom možná za měsíc s manažerem. Bylo to daleko rychlejší. Novou práci hledala dlouho, to byla zrovna ta Nikča, s tím, že z toho byla unavená. Ta teda práci nenašla díky mně, ale spíš to bylo o tom, jo, nestem úplně s prohnutím za prd a necítím se dobře potom, že už 2 měsíce posílám životopisy, buď mi řeknou, že ne, popřípadě se mi nikdo neozve. Tý to spíš dodalo sebevědomí do toho hledání. A zároveň tím, že jsme jí posílali zpětnou vazbu, v čem za nás byla dobrá, čím to bylo pro nás horší, proto jsme se nedomluvili, tak jí to pak pomohlo i v tom, že věděla, kterou pracovní nabídku má spíš vzít a zároveň, kde jsou ty silnější stránky. Tak, práci si našla sama, pomohl jí feedback. Já mám tady ještě další, protože mě bavili to, co mi ty lidi psali. A tohle to mi psala Bára, že po příspěvku vlastně hned našla práci, že si mohla i vybírat, že nebyla v té situaci a brouzdám po internetu, hledám něco, co mě zaujme a zároveň splňuju veškeré požadavky. A minimálně 1000 lidí přišlo na její profil. A pokud jste se hlásili, že máte LinkedIn, tak je ta metrika jenom pro vás a vidíte, jak vám narůstají počet lidí, kteří se na vás dívají. A ono tam je většinou nic a nejde tam už nahoru. Tak a dostala 15 nabídek práce. A ten další, opět ten člověk hledal poměrně dlouhou dobu, ale krátce po tom, co byl ozdílený, a přišla ta vysněná práce. A tohle byla ta Bára, kterou já jsem ukazovala v tom fashion marketingu, že získala stáže, který se pak stala práce a teďka může s jednou firmou jako rozvíjet celou novou módní značku, což byl vlastně její dream job po tom, co tu školu v Miláně chtěla ukončit. A k čemu to vůbec je? Já tu mám nějaký boty za mě. A ono to možná pak vypadá, že Peťa si něco píše na LinkedIn a je to nějaká sociální síť, kde vlastně funguje úplně stejně jako všechny ostatní. Mě co pak potěšilo, tak tím, že ta aktivita byla nová, že si toho samozřejmě všimli lidé z HR, tak spousta lidí z těch HR větších nebo menších firm a dokonce i z personálních agentur začala používat ten hashtag. To znamená, že pokud se teďka kouknu na ten hashtag na LinkedInu, tak tam nejsou jenom moje příspěvky, ale jsou tam příspěvky i lidí z jiných firm, kde nabízí jejich u nich neúspěšní kandidáty, kteří můžou být úspěšní a skvělí úplně v jiné firmě. Vím, že takhle vozdíl třeba kamarád IT, když vozdílí někoho z IT, tak to je úplně boom, protože někdo vám programátora jen tak nedá. A ten člověk byl i u nás na pohru a bylo to jako moc fajn. Už jsme měli nějaké reference, já jsem věděla, že ten člověk by jen tak někoho nedoporučil na své sociální sítě, kde má hodně kontaktů, někoho, jako o kom si není jistý, že ten člověk je jako kvalitní nebo že splně nějaké kompetence. Za mě to bylo vyzkoušet si něco, co nikdo přede mnou nedělal, nebo to bylo takový, že to přece nemůžeš vozdílet tam kandidáta, aby ti za ně nikdo neplatil a ještě tě pak nařknou z GDPR. To jsou věci, které můžete vyřešit a které můžete obejít. A zároveň je to nejenom o tom, že přes vás může někdo najít práci, ale když máte, mám na LinkedInu asi 8,5 tisíce lidí ve spojení. Většina lidí jsou z HR, popřípadě z vysokých pozic z různých firm, protože ty já hajru, ty já oslovu a jsou to lidi, kteří možná toho člověka hledají do týmu a já mu to můžu usnadnit, což může být nějaká přidaná hodnota toho, že na HR pracujete. Tak. V čem nám to pomohlo? Je rozhodně lepší vztah s kandidátem. A mně se někteří lidi hlásí třeba po roce znovu, že OK, minule to nevyšlo, já jsem dostala feedback, zároveň jste mi pomohla najít práci a teďka jsem se doučila to, co jsem měla, co jsme si řekli, že minule nebylo úplně optimální a jsem tady znova, pojďme to zkusit. Zároveň ty lidi říkali pozitivní reference svým kamarádům, takže mě přes Báru, kterou jsem ozdílala jako první, která studovala v Dánsku, tak máme docela dost kandidátů z té samé školy, kteří se teďka vrátili do Česka a mám pocit, že všechny ty lidi jsou jako díky ní, protože vím, že studovali tu samou školu, když jsem se na to dívala. Tak. Zároveň je to o tom, že i ta experience je o tom, že máte nějaký PR HR, kde pracujete, nebo HR té firmy a to pozitivní vnímání můžete daleko zlepšit, když děláte nějakou takovou aktivitu. Rozhodně mi to pomohlo v pasivním náboru, tím, že člověk byl na sociálních sítích víc vidět, tak je větší pravděpodobnost, že vás někdo zaregistroval, vaše jméno si pamatuje.
A když já pak někomu píšu napřímo, hele, váš profil mě zaujal, pojďte k nám pracovat, tak je větší míra toho response, to, že vám ten člověk odpovídal, jako vyšší. A řekla bych, že to mám teďka snadnější, když nabírám vysoké pozice. Jo, samozřejmě to je i o tom, že člověk, ať už po té soutěži, po případě i po tom PR summitu, je daleko víc vidět. Rozhodně nám to pomohlo s HR brandem, protože jsme začali říkat, hele, my to děláme takhle, my se toho úplně nebojíme a nevadí, že ty věci před námi nikdo nedělal. A pomohlo nám to samozřejmě s employer brandingem, což je takový to všeobecné vnímání, co si vymyslíte o tom, jak v Alza funguje, jaký tam jsme, jaký to u nás asi je pracovat a jaký jsou u nás lidi. Tak a samozřejmě to mělo vliv na HR komunitu, aspoň pro mě teda. A myslím si, že pro svou firmu. Tím, že na HR děláme poměrně fajn věci, odpovídáme kandidátům do 2 dnů a průměrná doba výběrového řízení je někdy 6, to máme u grafiku, tam se nám to podařilo snížit, až 20 dní a zároveň vy v tom výběrovém řízení nejste většinou díl než 14 dní, pokud se nehlásíte na ředitelskou pozici, tak to jsou věci, které jsme pak i díky tomu kandidátovi zdarma zašli říkat víc ven. A samozřejmě ty kandidáti pak se dělili o to, jaký u nás bylo výběrový řízení, že to sice nebylo jednoduchý, ale zase měli feedback a pomohlo jim to najít práci u někoho jiného. Samozřejmě to přispělo k tomu, že na LinkedInu najdete víc kandidátů zdarma, což vám pomůže rychle najít někoho, kdo chce změnit práci, ale nikam si to nenapsal, jakože já měním, nebo se nezměnil svůj status na to, že openu novým nabídkám. A tady jsou nějaké ukázky. Tenhle je Gabča. Gabča dělá v personálce. V personálce jen tak nezdílíte kandidáty zadarmo, protože vám za to většinou někdo platí 2 až 3 měsíční platy podle toho, jaký máte fíčko. Navíc nabízela kamarádku, ale pořád si ji mohla jako vzít k sobě a prodat nebo v uvozovkách prodat nějaké firmě. A samozřejmě tady mě označila, takže taková ta přidaná hodnota, že pokud jste sami psali články nebo příspěvky, tak oni pak někteří lidé tím, že vás označují, píšou trochu za vás. Tak, tohle je Mariana, ta pracuje v Cool People a ta nabídla dokonce programátora, což já si myslela, že programátory prostě jen tak nikdo nenabízí, že to je super. Tak, a samozřejmě tam byl ten hashtag a opět mě označila. Tak, tohle je Jakub. Jakub pracuje ve Vodafonu a ten teda sdílí pravidelně. Řekla bych, že momentálně víc než já. A vytvořil si k tomu docela podobný vizuál, takže on má modrý, já mám zelený, máme to přesně v obráceně. A ten dosah bude plus minus taky nějakých 35 tisíc. Tak. Ono to možná jako vypadá, že si něco jako HR komunita děláme na LinkedInu a je fajn, že tam sbíráme lajky. A za mě je to o tom, že když se vžiju do role, že opět hledám třeba, nebo když se vžiju do toho, že jsem hledala předtím stáž nebo práci, tak to bylo dost stresující. Buď mi nikdo neodpověděl a nikdo mě nechtěl, nebo po druhém kole mi někdo řekl, hele, hledali jsme vlastně někoho jiného, než jsme se celou dobu bavili, nějak se nám to tady změnilo, tak bych si hrozně přála, aby tam byl někdo, kdo by mi řekl, hele, Peťo, jsem ne, ale jelikož jsme třeba víc firem, nebo znám lidi z jiných HR, tak já tě pošlu někomu jinému, kde vím, že byste si mohli rozumět, což vám usnadní hledání, zároveň si třeba po tom měsíci, dvou nepřijdete tak špatně, že super, že mám vystudovanou školu, už mám nějakou praxi, stejně mi to k ničemu nebylo. A zároveň je to o tom, že když se vžiju do role, že chci třeba z té firmy odejít, tak bych byla ráda, kdybych někoho takového potkala a udělala ze mě toho kandidáta zdarma. Tak, já jsem to stihla asi rychlejc. Tak můžeme na dotazy. Ale musím vám dát vždycky tu kostku teda. Jsem vás předběhla. Pardon. Já budu předávat v případě dotazu. A možná, než si to promyslíte, tak bych se ještě zeptala já krátce. Když vás to vlastně napadlo, udělat toho kandidáta zdarma, byl to takový ten nápad, jakože úplně se to rychle zrodí a zrealizujete to, nebo se to musela si nechat schválit třeba u vás ve firmě a předcházet tomu nějaký třeba dlouhodobější proces? Já tady vidím na nich, člověk se směje. A ono to bylo asi tak, že mě to napadlo, tak jsem se domluvila s tou bárou, že to udělám a najednou jsem viděla, že na báru fakt jako hodně lidí kouká v tom příspěvku a pak za mnou přišel muž a říká, hej Peťo, já jsem viděl, že tam na LinkedInu máš příspěvek s bárou, to je dobrý, a úplně, dobrý.
To znamená, že už jsme to pak mohli dělat. Jo, takže to spíš bylo jako naopak, kde tam asi nejdůležitější je mít svolení od toho člověka, který ho veřejně říká, tahle on hledá práci. Ono je to hodně o tom, že kdybych já ho vozdíla od dovolení, tak možná v té jeho současné práci nikdo neví, že chce měnit. A to úplně není to, co chcete udělat. Děkuju. Jinak my máme hodně dovolení takovéhle věci, že tak já pod mým šéfem pracuji už přes 3 roky, takže ono je to o tom, že tím, že spolu kooperujete docela dlouho, tak já mám hodně volné ruce, ale víceméně se všem, s čím jsem přišla v rámci kandidáta zdarma nebo nějakých příspěvků, pojďme říkat, že je to tady těžký, máme těžký výběrka, ale vlastně jsme fajn, tak já můžu skoro všechno. Nebo všichni na HR můžeme skoro všechno, když to má nějaký pozitivní dopad. Děkuji. Tak, máme dotazy. V podstatě bylo zmíněné, že kandidát zdarma má celou řadu benefitů pro různé skupiny lidí. Jednak jsou to samotní ti kandidáti zdarma, kteří dostanou v podstatě okamžitou odpověď, mají najednou obrovské možnosti vlastně výběru potenciální dráhy. Zároveň je to samozřejmě obrovský benefit pro ty budoucí zaměstnavatele, protože bez starosti získávají kvalitního zaměstnance. No a bylo zmíněné, že vlastně je tam obrovská přidaná hodnota v oblasti HR brandingu. A mě by zajímalo, jestli si v rámci Alzy nějak vyhodnocujete třeba proměnu loyalty u lidí, kteří jsou zapojení do HR, jestli vydrží ve firmě deal, jestli jsou víc motivovaní, jestli jste tuhle problematiku zkoumali. To je hodně teda obšírná otázka, nevím úplně, jestli na ní dokážu kvalifikovaně odpovědět. A co já pozoruju, že se mi daleko víc lidí hlásí napřímo a ne na inzeráty, takže třeba mám plný inbox na LinkedInu, jestli jsem někomu neodpověděl, jak se omluvám. Ale je to o tom, že spousta lidí třeba napíše napřímo, hele, viděl jsem, že tady hledáte, jenom jsem se chtěl zeptat na nějaký detaily, takže to není, jdu na Jobsy, nebo jdu na jiný pracovní portál, nebo jdu prostě na kariérní stránku a tam napíšu a pak čekám, až se mi někdo ozve. Spousta lidí, obzvlášť na těch seniornějších pozicích, který je těžší nabrat než někoho po škole, co se úplně nehlásí sami, tak se mi hlásí napřímo. Zároveň teďka jsme nabírá se 4 lidi, kteří se nám hlásí už před 1,5 roku. Jenom třeba my jsme byli pomalí, nebo našli něco lepšího, my jsme byli pomalí opět, a nebo jsme neměli tu pozici, kterou oni chtěli. Takže tam bych řekla, že to vnímám. Co se týče nějaký lojality, to je hrozně těžký určit, protože to, že nám člověk vydrží díl ve firmě, neznamená, že za to mohlo něčí LinkedIn. Možná je to víc o tom, že ten člověk ví víc, do čeho jde, jak to u nás funguje, pokud nás sleduje na sociálních sítích nebo viděl někoho někde přednášet a už byl s někým od nás v kontaktu. Ono, PR-ko nejsou jenom taky ty hezký články, kolik máte v obratu, že v té firmě je to fajn, ona žádná firma o sobě neřekne, že tam je to hrozný, jo, nikdo neřekne. Ale je to i o tom, že my na HR jsme většinou první kontakt s tím člověkem, pokud u nás nakupuje, tak je to třeba call centrum nebo někdo na prodejně, ale za HR a za ten brand je to nejvíc to, jak rychle tomu člověku odpovíme, jakým stylem mu odpovíme, jestli mu odpovíme, jak se k němu chováme v rámci výběrových řízení a jestli dostane třeba zpětnou vazbu a jakou. Jo, takže bych řekla, že je to hodně o tom přístupu víc, než že se pak o nás někde píše a že všude vidí někdo Alzáka. Podpověděla jo, jsem. Jo, děkuju. Jo. Já se rovnou tu kostku ještě nechám. A zeptal bych se, jestli máte přehled, kolik zatím bylo kandidátů zdarma? Celkově nevím na LinkedInu, ale u mě jich bylo zhruba 12. Takže to vychází tak jeden za měsíc. A já jsem pak dělala kandidáta zdarma, kde já jsem aktivně ještě docela dost na Facebooku v různých HRových a marketingových skupinách, kde já jsem pak dělala kandidáta zdarma, kde to byli kandidáti zdarma a bylo jich tam třeba 6 naraz, že hledají. Takže jich bylo třeba ke 30, ale příspěvku mohlo být do 15. Jo, nevím, jestli pak všichni našli, já doufám, že jo. Tak a jestli má teda někdo další dotaz, tak určitě teďka už kostku rád přidám.
Já bych možná řekla ještě negativní věc na kandidáta zdarma, jak to nezní tak růžově. A ono je to občas o tom, co jsme se pak bavili s jednou slečnou, že tím, že já tam napíšu ty pozitivní věci, tak občas ta firma, do který pak znova jde, třeba nevnímá, že tam jsou jako negativní věci, že člověka, kterýho my nabereme, není přesně, že jsme se ho namysleli, on nám splňuje všechny kritéria. A my teď říkáme, že máme nějakou jako místečko a že ona na to místečko přesně pasuje, tak to nikdy není. Někdo je tady víc, někdo umí víc tohle a musíme se s tím umět poradit. A vím, že třeba pro jednu slečnu bylo pak těžší, když šla do jedné firmy na pohovor, že ta firma měla jako očekávat díky mně tady a ona si věřila natolik a říká, že z toho byla třeba nesvá. To může být jako i něco negativního. Mám prvního odvážlivce. A tím, že jste studovala psychologii, je něco konkrétního, čeho teď využíváte, z čeho těžíte? Myslím, že je toho jako spousta. Tím, že psychologie je takový obor, který se může uplatnit jak v marketingu, na HR, vlastně skoro všude, když se nad tím tak popřemýšlím. Tak když jsme měli pracovní nebo organizaci práce a takovýhle věci, kde jsme teda dělali harmonogramy práce, kde to bylo třeba 8 až 4 k toho, jak člověk funguje na daný pozici, tak to se v reálu moc nedělá, na to není čas. Ale třeba mi to pomohlo, jak se skládá job description, takže co ten člověk jako by tam chtěl jako mít nějakou vizi na té pozici, co má přesně dělat, s kým komunikovat a takové další věci, které mi pak pomůžou toho kandidáta najít. Pak je to samozřejmě celá jako teorie motivace, vůbec nějaký, jak se s lidma komunikuje, jak se dává feedback. To jsou takové ty základy, kde mně to přijde samozřejmě, že to člověk ví, protože se o tom učil, jaký existují kompetence, jak je můžu ověřovat. A takový ty různý jako možnosti, jak zjistím o tom kandidátovi co nejvíc, třeba behaviorální metoda pohovoru roleplay, který třeba některý lidi díky tomu, že studovali něco jiného, nemusí vědět. To bych řekla, že mi pomáhá jako docela dost. A pak je to o tom, že my jsme pak v rámci, se o tom bavili předtím, než jsme se šli přednášet, nebo než jsem se šla přednášet, že člověk má spoustu praxí a tím, že se potkává jako s různýma typama lidí, kteří nejsou občas, jako nespadají do nějaký škatulky, jako nechci říct normality, prostě člověk je na stáži třeba v drogovém zařízení nebo v nějakém jako dětském domově, tak mu to pomůže se možná víc jako vyznat lidem a určitým způsobem s nima komunikovat, což já když se kouknu na to, s kým já komunikuju, tak to jsou hrozně fajn lidi, ale jsou na daleko vyšších pozicích a ta komunikace s nima je úplně jiná. Že mají jiné očekávání, že chtějí slyšet čísla a tím, že člověk třeba pak víc vnímá nějakou tu komunikační rovinu, tak se mi pracuje o něco líp. A neřekla bych, že je to zase jako, když u nás nikdo nemá vystudovanou psychologii, že je to jako špatný, tak zase ne. Počkáme na kostičku. Jsem byla poučena, že to pak není slyšet. Jo, tak já bych se zeptala, jak probíhá takový klasický výběrový pohovor u vás? Z jakých kol se skládá? Jaká je třeba struktura toho pohovoru? My máme ono se to hodně liší, jestli by se člověk přihlásil na sklad, nebo jestli se k nám hlásí do kanceláře na nějakou vyšší pozici. Všeobecně je to o tom, že na každou pozici máme design výběrového řízení, jaký sledujeme kompetence, jak je ověřujeme, a co se děje v prvním kole, ve druhém, po případě v těch dalších, někdy je kolo jenom jedno. A když vezmu nějakou z našich pozic, tak třeba grafik, a tam je nejdůležitější, jestli ten člověk ovládá grafiku a jestli to, jakou grafiku dělá, se shoduje s tím, jakou my chceme dělat a jakou ji děláme. Takže první úkol je na doma, kde člověk posílá portfolio, my se podíváme, jestli to nějak koresponduje s tím, co chceme, jak pracuje s fontem, jak si hraje s logem, jaký používá barvy, jak umí typografii. A pak mu posíláme úkol, kde má sestavit newsletter a dva banery v nějakým požadovaném rozmezí, takže vůbec to, jestli dokáže vytvořit banér 600 na 400, dá tam logo, je tam nějaký tlačítko, to chci, protože když tam tlačítko není, tak nám na to nikdo neklikne. Přece jenom jsme e-shop. To pak zkontrolují manažeři a pak už je pohovor rovnou s nima, kde tam je jenom jedno výběrko nebo jedno to kolo. A občas je to pak o tom, že když se nám ten člověk líbí a není si jistý, tak mu řekneme, tak ještě přijď, pojď, můžeme na kafe, na oběd. Pak jsou vyšší pozice, kde nějaký první kola, nějaký online test, kde může to sloužit buď, že potřebujete nějaký určitý počet bodů, protože máte na datech zjištěný, že pokud je to nižší počet bodů, tak vám ten člověk pravděpodobně skončí po prvním kole, protože nebude mít nějakou kompetenci.
Nebo je to i o tom, že spousta lidí vám ten úkol prvotní jako nevyplní, což znamená taky nějaký, když mu to připomenete SMS-ku a tak dál, tak ho prostě nevyplní. A potom je většinou pohovor s HR, potom je nějaká case study menší nebo větší na doma a potom už je manažer, potom už se většinou buď se dohodneme nebo nedohodneme. Samozřejmě můj ultimátní cíl, aby mi chodili na typ kola k manažerům, protože jejich čas je samozřejmě o něco dražší než ten můj, tak aby jim chodili lidi, kde si řekneme, hele, jako takováhle bude nabídka, berem. Samozřejmě teďka třeba nabíráme ředitele na marketing a tam je to výběrko trochu těžší, kde já nejsem. Já jsem jenom na prvním kole, kde si spíš říkáme, jak ta firma funguje, jaká budou kápejčka, kolik lidí ten člověk bude řídit a co od něj ta firma čeká. On se ptá hodně mě, já tím, že marketing nabírám poslední třeba půl roku, tak je to plus minus, jak kdybych tam pracovala, hlavně jsem v úzkém kontaktu s tím ředitelem, který tam aktuálně je, ale ty další kola už jsou pak o Tomášovi Havrolukovi, co dělá CEO a Lozi a o ředitelích, takže tam já už jenom zapisuju a říkám, hele, jo, na tomhle jsme se dohodli a spíš to jako posouvám dál to výběrko, než já jsem ten, kdo tam toho člověka vyslýchá. Dobrý den, Eva Jilková, Ústav ekonomie. Já to vidím trošku ze širších souvislostí, z toho ekonomického pohledu, tak možná napřed takový komentář, než se zeptám. Že taková fajn věc, jako je kandidát zdarma, může perfektně fungovat a myslím si, že je to i dobrý příslib do budoucna, jako když bude opravdu jako vyšší třeba nezaměstnanost, protože se potýkáme spíše s opačným problémem. A myslím si, že těch 12 měsíců, nebo jak jste říkala, že to je, 12. Takže to je ještě jako dost málo a ještě je to zrovna v takovém období ekonomického stavu země, kdy prostě opravdu se ty lidi ozývají, jo, ty firmy. A ta otázka zní, protože vy jste říkala, že tam působíte 4 roky, jestli právě v kontextu toho širšího ekonomického směru, jakoby, jestli jste už nějakým způsobem třeba zmírnili ty požadavky, protože ti lidi nejsou a vlastně hlavně teda čím je to kvalifikovanější pozice, tak tím je to jako těžší, že i to výběrové řízení, jste to sama zmiňovala, jestli jde do skladu nebo do nějaké kanceláře, záleží na kvalifikaci. Já si úplně nemyslím, že jsme snížili požadavky. Jo. A ono lidí na trhu je pořád, teďka je nezaměstnanost asi 2,9% vyšlo podle HIS průzkumu. S tím, že lidí na pracovním trhu je pořád stejně, jenom jsou víc zaměstnaný. Takže těch v takovém tom aktivním stavu teďka hledám je méně, než možná bylo, protože ta krize není, možná přijde, těžko říct. Zároveň je daleko těžší sehnat si k sobě do firmy někoho seniorního. Ono je to tím, jak ta firma je velká a zároveň spousta seniorních lidí nechodí přes pracovní portály, kde ty firmy často inzerujou. Takže pokud nemám žádný vztah navázaný, nebo můj hiring manažer není aktivní, protože seniorní lidi většinou nejdou za někým z HR. Já vím, že se teďka trochu kopu do vlastních řad, ale většinou ne. Chtějí se bavit s tím člověkem, který mu budou zodpovídat, který mu budou reportovat. Když bych se na to koukla optikou toho, že v té firmě jsou 4 roky, tak já jsem předtím nabírala provozní oddělení, ale co nabírám marketing, tak to výběrko máme plus minus stejný. Vždycky tam je nějaký test, nějaká case study. Vím, že u copywriterů jsme ji trochu zkrátili, protože pak byla jako neadekvátně dlouhá, jinak to je furt to samý. Já si myslím, že co se mi jako líbí na tom, že ta firma je velká, tak nám se kandidáti hlásí. Ono je to hodně zkreslení tím, že Alza komunikuje asi 365 dní v roce, pak se bavíme, jestli počítáme Vánoce nebo nepočítáme, že tam je Alzák potichu. Ale ty výběrka jsou pořád jako stejně těžký. Ono, když se na to kouknu optikou toho, že když nabírám ředitele a naberu ho špatně, tak za prvý je tam třeba 200 lidí v tom týmu, který počítali s tím, že už tam někdo bude, ono to ve zkušebce nedopadne, zase se tam vrátí někdo interně, nebo to nějakým způsobem budeme lepit. A samozřejmě to znamená peníze a ty výběrka jsou pak poměrně drahý, když by se to nasčítalo. Jo, pak je základ asi vědět, koho hledám. To mi pak ušetří ty peníze. Jinak jsme teda nepolevili, jak to jenom uzavřu. Ale to možná na skladníky si pamatuju, že jsme měli assessment centra, kde oni přišli, byly tam různý taky jako úkoly, že měli skládat kostičky na nějakou motoriku a tak. A pak byl ještě pohovor s manažerem, tak teďka už se tohle nedělá. Jo, a to je zase o tom, že těch lidí třeba na provozním oddělení se hlásí míň. Máme dobrý, že my máme marketing a marketing je hezký obor, kde spousta lidí pracovat chce. A když jsme měli ještě online marketing, nebo já na starosti konkrétně, tak ten obor je nový a tím, že je všude vidět, slyšet a hodně
se jako začala jako propagovat na konferencích a ty konference vidět jsou, protože jsou většinou onlineový, tak ty lidi se dobře i zmarketujou, tak třeba tam vůbec nepocituju to, že by se mi hlásilo méně lidí. Opět říkám, že je to hodně tou firmou. Tak já vám moc děkuju, že jste přijela s vaší přednáškou, že jste se s námi podělila s vaším projektem Kandidát zdarma. A jak jste na začátku říkala, že jste vlastně začala studovat psychologii s tou vizí, že jste chtěla lidem pomáhat, tak si myslím vlastně, že přes Kandidáta zdarma se vám to svým způsobem určitě podařilo. Děkujeme.